Strana 55, cvičení 3b, přečteme si zadání. Narýsujte různoběžné přímky M, N. Sestrojte bod O tak, aby platilo. Bod O neleží na přímce M, bod O neleží na přímce N. Sestrojte bod O1, osově souměrný s bodem O podle osy M. Dále sestrojte bod O2, osov je souměrný s bodem O podle osy N. No, hodně zadání, složité zadání, náčrtek. Tak, různoběžné přímky. Přímka M a dejme tomu přímka N. Průsečík těch rozhodnoběžek může být někde mimo. Nemusí se zrovna protínat. Tak, to máme ty dvě různoběžné přímky. Bod O, ale teď neleží ani na přímce M, ani na přímce ON. Tak, pak může ležet třeba někde tady uprostřed mezi nimi. Tak. No a máme sestrojit bod O1, který je osově souměrný podle osy M. Aha. Co znamená osově souměrný podle osy M? Leží na kolmici, která je kolmá k té ose M a tady bude bod S, takže tahle ta vzdálenost SO bude přenesena na druhou stranu a tady někde, no to se mi moc nepovedlo, je ten bod o, O1, no a bod O2, to je osově souměrný podle osy N takže zase kolmice, tady jsem zapomněl napsat, označit pravý úhel. A dejme tomu kábot, čili tato vzdálenost na druhou stranu přenese na o2. Tak, no, že bychom se do toho pustili, tak dobře, tak konstrukce. Vezmeme si pravítko a teďka narysujeme ty jedna přímka, no a teďka třeba takhle druhá. Nemusím to mít stejně, jako jsem to měl. Na tom v náčrtku, tak a teďka bod O a já ho nedám úplně doprostřed, já ho dám někam sem. Tak, čili toto je M přímka a toto je přímka N nyní trojuhelník. No a narýsujeme si kolmici, která je přímka, která je kolmá s přímkou M a prochází bodem O. Tak, výborně. Tak, radši další. Odjedeme, pojmenujeme ji třeba malé K, tady je Krusečík S a nyní si vezmeme kružítko do kružítka. Vezmeme vzdálenost délku úsečky SO, přeneseme na druhou stranu a stačí nám jenom ten kousíček na narýsování, tak takhle, no a tady jsem získal Bod O1, který je osově souměrný s bodem O podle osy M. No a nyní narysujeme ještě tu druhou dvojici osově souměrných bodů. Tak zase kolmice, no malinko narovnáme, výborně, musí procházet bodem O. Tak. Borně. Nazveme třeba S. V náčrtku jsem si tady ten bod označil velké K. No a vrátíme se ke kružítku, zapíchneme do bodu K. Kružítko. Do kružítka vezmeme délku úsečky KO, přeneseme na druhou stranu. Tak, výborně. No a tady leží bod O2, který je osově souměrný s bodem O podle osy N. Trošku náročnější konstrukce, no ale myslím si, že to zvládnete.